Dobrý večer, zdravím vás z Muzea umění a designu při našem živém vysílání, které vlastně dneska opětovně tenhle týden tady z muzea zkoušíme nebo už realizujeme tady. A já dneska bych tady ráda přivítala architekta a herce pana Davida Vávru, který teda se svolil s tím, že s námi tohle živé vysílání absolvuje. Protože se nacházíme ve výstavních sálech, kde probíhá výstava benešovské architektury, tak přednáška bude zejména na téma architektura a s nějakým přesahem. V průběhu přednášky, nebo po jejím skončení, promítneme jeden díl ze Šumných stop, který se můžete pustit. Vlastně je link u příspěvku na sociálních sítích, takže si ho můžete pustit v plné kvalitě vlastně na vašich počítačích. A po shlédnutí se vrátíme zpátky sem. V průběhu toho dokumentu můžete psát otázky vlastně na pana Vávru, které my potom mu předáme a on je zodpoví. A teď už tady vítám pana Vávru. Tak předám slovo. Děkuju. Tak díky. Dobrý večer. Pár zaměstnanců muzea, kteří jsou v práci, a vy všichni neznámí virtuální přátelé nebo nepřátelé někde doma usídleni u svých obrazovek. Pro mě je to samozřejmě premiéra, já jsem v životě něco takového nezažil, takže i pro mě to bude hluboká zkušenost, jak bude reagovat místo 200 lidí, kteří většinou chodí na přednášku, tady počet, omezený počet pracovníků. Moje dnešní zamyšlení nebude příliš o architektuře. Ta architektura tam bude takovým doplňkem. Bude to spíš o tom, jak lze žít v Čechách harmonicky, a některé příklady budou i trošku zběsilé, nebo budou to jako jenom inspirativní zastavení. A kde vlastně nehledíme na to, jestli je architektura hranatá, šišatá, ale jestli se někde žije v nějakém stavu, třeba s naší zemí, nebo se zděděnými věcmi. Začnu tímto zcela jasným sloganem zavraždění komunisti, protože ty příklady, které budu uvádět, jsou to ty příklady, které jsem náhodou potkal během posledních asi 4 měsíců. Čili tento plakát je pro mě velice důležitým plakátem, protože si musíme uvědomit, že jsme docela sametově nabyli svobodu a že bychom o tuto svobodu neměli přijít. Čili pro architekturu a pro veškeré umění je nutná svoboda. I když samozřejmě známe docela zajímavé příklady totalitní architektury, totalitního umění, ale možná to není ta cesta, kterou bychom chtěli jít. Začnu to takovým, možná až trošku takovým příliš halasným zvoláním. Je to na domě, který navštívíme jako poslední. Je to trošku takový silný program, ale já ho přečtu, pokud to nevidíte. Je to to, co pravil jeho svatost Dalaj Lama, a cituji. Lidé obětují zdraví, aby vydělali peníze. Potom obětují peníze, aby znovu získali zdraví. Potom se tak znepokojují minulostí a budoucností, že si neužívají přítomnosti. A tak nežijí ani v přítomnosti, ani v budoucnosti. A žijí tak, jako by neměli nikdy zemřít. A potom zemřou bez toho, aby předtím žili. Tak můžeme dál. Je to takový, tak jako vytesáno, asi jako pravda a láska. Moje první drobné zastavení bude zastavení, který jsem zažíval v měsíci dubnu, a mělo to být takový pozitivní východisko z času korony. Ovšem, a to jsme se báli. Dneska se nebojíme, i když bychom se měli asi bát víc, ale musíme si nejdřív říct, že samozřejmě je tady spousta lidí,
kteří skutečně trpí, skutečně umírají a skutečně přišli o zaměstnání a třeba si nesplní svoje životní štěstí. Takže ty by se měli mít na mysli jako první a potom teprve můžeme říkat, čím vším ta korona vlastně je pozitivní. Pro mě byla pozitivní v té době toho končícího jara tím, že jsem opět viděl proporce pražských ulic bez toho návalu těch autobusů, bez toho těch lidí pod těma deštníkama, těch průvodců, těch prodejců. A že vlastně člověk obdivoval barokní sochu v jejím přirozené proporci vůči chodníku třeba. Byla to doba, kdy se dali některé sochy velice dobře odstranit a jiné jako postavit. Takže vlastně byla k něčemu dobrá. Jenom k tomuhle mariánskému sloupu mám takovou trošku, drobnou poznámku, že mě trošku chybí, že tam není ta současnost, že to je jenom otisk minulosti. Velice se mi líbilo, když jí tam přivezli, tak byla na takovým montážním, modrým, krásným, optimistickým ocelovým pilonu. A to mně přišlo, že to je to krásné spojení s tou minulostí ze současnosti. A v této replice mi trošku jako ta naše současnost, jako kdyby jsme na ní jako nereagovali a přitom současné umění je schopný žít na vzdálenost lidského dechu od umění minulosti. Tady teda jsem chtěl fotit, jak je to úplně prázdný a vešla mi tam tato paní. Jo. Dál můžeme. Byla to doba, kdy jsme zažívali úchvatné rodinné chvíle. Jídlo bylo zase společným setkáním členů rodiny. Navíc naše dcery, které jsou obdařeny tím, že vaří všechna různá jídla v světových kuchyní, tak my jsme nemuseli, když v té době jsme měli být někde na Reykjavíku a Bůh ví kde, nebyli jsme tam, ale byli jsme tam virtuálně tím jídlem, že jsme měli nějaké severské pečivo. Těsto na to se musí připravovat 3 dny, čili to bylo velice vypocené. A vlastně tato chvíle lidi sjednocovala. Sjednocovala i v tom, že jsme si ze sousedy předpisové vzdálenosti, každý 1 metr od plotu, si sedli na kávu a pili jsme kávu 1, 2, 3, 4. Pak jsme měli oběd 5 hodin, 6 hodin a nikdo neřekl větu, nemám čas. Jo. Čili a bylo teda veliký štěstí, že těch 5 hodin jsme si měli co říct. Jo. Zřejmě ne u každých sousedů se podobná situace může stát. Byla to doba, kdy si člověk plnil to, co odkládal na neurčito, co si říkal možná v důchodu. A to, jak uklízel a kolik objevil věcí, které někam odložil a byly nesmírně důležitý dopisy, které jsem dostal od lidí třeba, který se týkali jeho otce, architekta a podobně, který jsem myslel, že nemám, najednou na mě při tom úklidu vyplavali. A dělal jsem si pořádek a udělal jsem si pořádek i v nářadí, o čem jsem toužil těch 50 let mě. Takže tady jsem si předmaloval to, co má být, potom tam dáno. Je samozřejmě problém, že pokud ztratím třeba červené kladívko, tak si ho musím potom někde sám přetřít. A pak jsem to zavěsil a protože jsem už to nechtěl věšet na 2 hvoždinky, tak jsem to zavěsil takhle na provázek. Mělo to samozřejmě 1 chybu. Ptám se vás, jakou? Že když tady vezmu ty kleště, tak to udělá takhle, jo? Tak jsem pak musel natlout 2 hřebíky, aby se to nehejbalo, jo? Byla to doba i určitý recyklace. Najednou byl čas, věci, které se odštly někde u popelnice, tohle je třeba mou maminkou, červenou bavlnkou udělané stínidlo, už leželo k vyhození. A všechny ty díry jsem zaplácal takovýmhle kolážovým způsobem a pak večer
tam vlastně byl nějaký svět ryb a zase jsem, nemusel jsem cestovat nikam letadlem, mohl jsem si takhle točit lampou a jako bych byl někde na vzdálených místech. Byla to doba, kdy třeba bohoslužby u nás v Českobratrském kostele probíhaly vedle kostela. A mně přišlo, že to je teda krásné místo a že se jednalo prostě přímo o evangelizaci okolí, protože z projíždějící tramvaje lidi viděli, že tam je krásné přijímání. A byla to doba, kdy člověk najednou se začal dívat vlastně do prostředí, v kterém žije. Určitý moje kamarádky třeba šly do lesa na jižním městě, kde si zpívali a vůbec nevěděli, že tam takovej les je a že bydlejí v takovýhle nádheře. A lidé, jak chodili vlastně těma loukama, tak najednou zjistěvali, co všechno v těch loukách roste. A že je to možná něco ještě vzácnějšího, zajímavějšího, než to, co by věděli na těch místech, kam by se těma letadlama, taky krásná doba, že máme modrou oblohu a není takhle popsaná. Takže vlastně jakoby tajemství, který člověk získává v té louce, je taky velikou ceností a jako by jsme to neviděli. No a já jsem to měl někdy v květnu, tohle zamyšlení, a nad tím už slunce zapadlo. Ale musím říkat, nad tím už slunce znova vychází teda. Tak snažme se v té době, která bude třeba těžká, nacházet ty pozitivní a varovné signály, který možná tenhle ten Pán Bůh nám takovou relativně milosrdnou cestou dává najevo. No a teď jsou takový několik zastavení, já se napiju, jestli to bez roušky chodu. Prosím vás, teď je čas na přestávku picí, jo? Takže než dojdete k ledničce, tak... Tak. A jsou to různí kamarádi, kteří žijí tady na různých místech Čech, ale většinou je to teda v okolí Prahy. Tohle je místo, které je u Kamíka nad Vltavou, čili odsad nějakých 30-40 kilometrů, kde se dá žít vlastně v takovém nádherném souladu v krajině, která je dramatická, která bych řekl je až taková erotická, taková velice voňavá a že vlastně se dá tam vytvořit úžasná harmonie. Už jenom tím, co všechno chovají. Chovají jednak historie. Byla rodina, která žila 300 let ve mlejně. Tato přirozený vývoj a vždycky jako rodiče šli do vejminku a vystřídal je syn nebo dcera a tak se to furt šlo po staletí. Doba násilné, můžeme dál, ano, a správně, ano, já tady mám kolegyni, která to přehazuje, čili ona někdy i vycítí, že už potřebujeme zrychlit, aby jsme nepřetekli do basketbalu, takže tomu dá trochu impuls. A oni chovají krávy, kozy, krocany, husy, jo, až prostě povčely, ale povčely, jo. Takže, ale je to, takhle to zní, že to je idylka. Je to strašlivá dřina. Je to od rána od 5 do večera do 8 opravdu být jako fyzicky, ve fyzickém nasazení a i jako v duchovním nasazení, protože tenhle ten život přináší mnoho komplikací a ty komplikace se musí nějakým způsobem bezkonfliktně řešit. No a jejich takovou tím největší výkladní skříní jsou koně, o které se starají krásně a ten vztah k těm koním možná inspiruje v mnohem řadu lidí, kteří tam přijíždějí a toto místo se jim stává až osudovým. Jsou to i koně houpací, to tady jsem potkal. Je to mlýn, čili to je mlýn, stará budova, tady je vejminek, tady jsou stáje, nahoře seno. Dál jsou potom další chlívy a další hospodářské budovy. Správně, za komunismu to vypadalo takhle. Nechali jim mlýn a vejminek a ostatní jim sebrali. A pak jim to v roce 89 v dezolátním stavu vrátili a říkali tak. Ale vrátili jim to a byla to inspirace. Protože člověk, když
A tady v galerii jsme o tom hovořili. Když člověk začíná od nuly, je to krásný, protože od dna se docela dobře odráží. Čili začali dělat nejdřív, já jsem tam přišel někdy před 35 a 40 lety, kdy rodiče mýho kamaráda odsud odcházejí do Vejmínku a on přichází do tohohle mlýna. Po revoluci udělal první, opravil mlýnský kolo začalo vyrábět elektřinu, koupil katr, vrátili mu lesy, začal dělat, opracovávat dřevo a postupně dával celý tohle hospodářství dohromady. No a dneska je čas, kdy on se z toho mlýna ustěhuje do toho Vejmínku a ten Vejmínek s mýma drobnýma takovýma radama se teď přestavuje na nějaký takovýto, na velice příjemný, harmonický a zasloužený dožití. No a takovým hlavním motivem jsem říkal, to je vaše nový místo, kde budete, čili tady nemusíte mít obraz něčeho, tady můžete mít obraz toho, co jste vybudovali. Takže tady je prostě takhle to, co jste vybudovali, to tady teď je před váma, na to se budete koukat a dívat se na to, jak ten váš syn tam teď dře. A vy už to máte odedřený. A pak druhý takový motiv, který jsme tam dali, bylo kolo. Kolo jako prostě nejdokonalejší pomocník člověka, kolo, bez kterého on by nevyjel povozem do lesa, bez by nenamlátil a tak dále. Jo. Současně i mlýnský kolo. Jo. No a ten prostor, který byl v tom výjmenku takový malej, stěstaný, byly tam dvě takový patra s komůrkama, tak jsme propojili a udělali jsme takový velkorysej prostor, aby vlastně bylo i to zasloužení, protože oni z toho nic udělali něco velikýho. No a tohle je pohled koupelny, vlastně ten dům má dvě takový oči, takový trochu přes roh, jedním se dívá na čas a druhým na ten vnitřní dvůr. Ten člověk, když leží ve vaně, tak to jsou ty dvě tržní místa, ve vaně a večer, takže to jsou ty dvě oči, které se dívají na ten pozemek. A vzadu, protože manželka je vášnivá pěstitelka všech možných květin a zeleniny, tak nahoře je skleník. Jo? Během těch let vznikaly takový vždycky nějaká návštěva a říkali, tak my teď tady máme část pozemku, máme na jedné straně té řeky, která tomu dala vlastně tu energii, která tady mlela po staletí to zrní, tak ta řeka vlastně, nebo potok, říčka, vlastně ty pozemky jsou takový zapomenutý. Uděláme most. Tak se udělal most. Pak, dobrý, koupil se katr. Mluvíme to možná mluví obráceně, protože nejdřív se koupil katr, nazvrhlo se dřevo, pak byl most, jo. No a teď se začalo vlastně to prostředí kultivovat. Do toho syn je nejen šikovný v tom, ve všech těch pracích, co je v zemědělství, je vyučený umělecký kovář, čili součástí tohohle celku je ještě výheň a zpracování na kovu, takže on sám dokáže řadu věcí si udělat sám, protože v podstatě se jedná o, že téměř tato enkláva je soběstačná, což málo kdo z nás má. A teď jsou tam nový vlastně na lonžování koní, takovýhle, jo. Jsou tam projížďky kočárem, jo, jsou tam i takovýhle tyhle rozmarné věci. Jsou tam úžasné letní tábory, které se staly pro řadu lidí osudovým, protože přijeli a získali tam nový vztah vlastně k té krajině, získali tam nový přátelé a nejdřív tam byli jako děti, dneska se tam vrací jako vedoucí a je to pro ně jako veliká energie. A nejen to, ale nemají ten pozemek oplocený jako většina lidí. Mají naopak ten pozemek, který slouží, který zve ty lidi dál, takže i v létě prostě nacvičej divadlo, kde paní hospodyně s panem hospodářem mají takový divadelní špalky, který já jsem v životě neměl a dokážu si zapamatovat.
není to zastavení, jsou tam třeba triatlony, jo? Jako je tam kaloka gácia, soulad duše a těla. Jo? A během té korony si syn majitele splnil takový sen, který možná měl každý z nás, a to je sen po tom bydlení ve větvích. A díky koroně on si ho mohl splnit velice takovým citlivým způsobem, aby nezatížil ty stromy, jim dal takový obruče gumový a na ty gumový obruče zachytil kov a na ten kov vystavil takovýhle, to ještě ve stavu nedodělání, vlastně taková pozorovatelna, ptačí dům prostě pro děti. Já jsem o tom chtěl, možná, že vy taky. Ano, tady pár kejvá, že chtěli mít ano, ten dům. Každý by chtěl bydlet ve větvích. Ale jenom chvilku, že jo? Jenom na léto tak někdy, jo? A dívat se na ten výsek z té oblohy. A protože ten kamarád, jednou se mu splašili koně, když obracel seno, a ten kůň se splašil a on spadnul do těch obraceček a ty obracečky najeli na nějaký kámen a hned ho uvolnili a on přežil. Ten kůň běžel, tu obracečku úplně rozbil a on přežil a říkal si, nade mnou byla ta nějaká ochranná ruka, já bych za to měl nějak poděkovat asi. A vůbec tady jsme měli takovýhle vlastně nehody a všechno jsme to tak krásně přežili, takže co kdyby jsme udělali nějakou kapli, třeba ekumenickou. Tak jsme si sedli na koně, mě většinou ten kůň schodil pak, když jsem s ním jel. S ním ne, když jsem jel se synem, protože když jako jel pán, tak ten kůň ví, že nesmí schodit, jo? Ale když je se syn, tak to už je, tak to byla taková voraženější. Vyjeli jsme takhle v té krajině a já říkám, to je to místo. A on říká, to jsme u souseda. A já říkám, nezbývá než koupit. Takže vyměnil kus lesa za louku, nevýhodně, ale vlastně je to to místo, který bylo i v tom záměr ho udělat tak, aby to bylo místo neznámý. Aby tam nebylo, že někdo jde za tou kapličkou, ale že ta kaplička potká náhodného kolemjdoucího. Že vlastně je to vlastně takový jako posel v krajině. A i v té formě, když se takhle zeptám, co vám to připomíná? UFO, výborně, dál, rychle. Sypejte to, má to takový... Sýpku, no, takhle to násyp, že jo, násyp. Přesýpací hodiny, krásný, co jsme, jenom se žijeme v přesýpacích hodinách, jo, a buď jsme nahoře, nebo už pomalu se blížíme, už ty zrnička padají do té druhé funky. Pro někoho to byla trhová koruna nahoře. Já jsem myslel, poutník, splihlé vlasy, jde krajem a má takové ty vlasy, tak skočené. Ježek v kleci. To jsem zatím neslyšel, ale zajímavé. Tady máme teď od komentář trafika na rohu. Trafika na rohu. Kdyby aspoň bylo duchovní trafika. Ale děkuju. Každá poznámka je cena. Někdo říkal, můj strýc, převýšená sauna. Ale proto vlastně u takovýhle stavby, jako je kaple, jsem rád, že je hodně výkladů, protože jak víru nelze popsat jako jedním slovem, tak i tuhletu stavbu těžko by člověk měl popsat, protože vlastně to by mohla zachytit spíš hudba nebo poezie a nikoli vlastně konkrétní dům. Proto člověk se snaží i v takovýhle drobné stavbě tady být mnoho významové. No a uprostřed je to malá kaplička pro 4 lidi, takže když jsou veliký ta větší bohoslužby, na kterých přijede 200-300 lidí, tak musí být všichni před kaplí a pak každý sám si jde a zažije si ten prostor, který vlastně nahoře nad ním letí ten anděl, který letí ty roky nad
tímhle krásným místem. No a takhle vlastně se přes kříž, přes oběť, takže není to jako, není to samo sebou, je tam ta krev i pot, ale dívá do toho údolí, který člověku vrací tu energii, který do toho údolí vložil. Tohle je náhoda, šel jsem během velikých, teď budou takový různý skoky, jo, na různý místa. Šel jsem, vidíte, je to Bílý Labe v Krkonoších, tekla voda, jako já jsem říkal, no, ta voda jako by vymlila ten jeden šutr a hodila ho tam, jo. Pak jsem zjistil, že to je velice publikovaný kámen, jo, s takovým tím severským přepisem A, kómen, a že měli na mysli, že to je opravdu omletej balvan, který vyjede ven z takových dřevěných desek, obitej hliníkovým plechem, a je to taková jako útulná, takže když člověk, protože najednou přicházejí deště v Krkonoších nečekaně, takže může do téhle útulny se schovat, přečkat tam noc. Navíc je to velice inspirativní prostor i pro náhodného kolemjdoucího, který mu to vyvolá třeba úsměv. Jo. Nedávno jsem se šel podívat na nějaký pozemek do Modřan a najednou koukám jurta. Jo, takový úplně tradiční dům a vedle jurta. A podle teda pohybu dětí jsem si říkal, tak to bude asi lesní školka. Samozřejmě je to lesní školka, ale ta stavba té jurty vlastně mě přišla docela dobrá a že se mi zdá, že dokáže vyřešit nějaký krizovou situaci, záplavy, nevím, schoří barák, protože tyhle jurtu někdo postaví za den, stojí podle rozměru, jestli je to 7 nebo 10 metrů, nebo 5 nebo 7 metrů, 70 nebo 100 tisíc korun, může mít vytápěnou podlahu, čili dá se v ní přespat, přečkat jako nepříjemný chvíle a úplně výborně funguje tady pro tenhle ten účel lesní školky, kde děti můžou navíc jako spát, takhle za tímhle závěsem děti spaly. A je to velice jako subtilní princip vlastně modřínových letí, který dokážou v tom dostředném tvaru vynést veliký teda napětí, který na to stavbuje. Stačí jenom vybetonovat nějaký patky, dát nějaký rektifikační šroub a za den ta stavba je namontovaná. Teď je takový zvláštní teda místo, který někomu bude připadat, že je to něco teda, s čím nechce asi tam být. Ale je to pro mě velice inspirativní místo toho, jak někdo může žít v obětích již dotýkaných věcí. Dotýkaných věcí, které mají zmizet z tohle zemského povrchu. Jestli slyšel někdo z vás univerzální psychiatrický chrám, jednotné svatopěstitelské družstvo. Ano, díváte se na mě, už ten vstup dovnitř je zvláštní. Skutečně oni se zabírají takzvaným šmelcem, čili šrotem, a již systematicky asi 20 let dokonce i já jsem se optal, a kdy poprvé, navíc jsou to teda absolventi vysokých výtvarných škol, čili není to úplně jenom jako taková jako intuitivní záležitost, je to záležitost, který dospěli, ale dospěli k ní i tím, že já jsem říkal, a kdy jsi sebral první věc? A on, když mě tatínek takhle vsadil do kontejneru. Takže je tam vlastně, byla tam k tomu, k těmhle věcím odeznělejím, už vytvořený jako podmínky od dětství. A vy tam přijdete a skutečně vám se takhle oči úplně jako protáčejí, protože nevíte, na co zaostřit, těch věmů je tam tolik. Jsou tam různé kabinety doktora Strossmayera, nebo jo, jsou tam operační sály, jsou tam zvláštní anatomické kuriozity, jsou tam někdy věci, které
jsou jen tak naházeny, protože jednou se třeba proberou. A společná věc těch, společná sjednocující je pouze modrá barva. Jo, a pak jsou další, kde je červená barva zase. Nebo jsou tam i malá místa ke školení, takové kafkovské školy. Tam je možná jedno z nejnepomodlitelnějšími. Je to myslím jedno z nejdelších, jsou to nejdelší dětské slovo. Jo. Ale vlastně jsou to zvláštní teda výtvarné podněty. A možná, když já takhle o tom mluvím, jako bych k tomu i ubíral, protože to si člověk má, jako možná tahle věc nesnese vysvětlování. Tam má být člověk tam a každá chvíle, kterou já vám to zprostředkuju, vlastně tomu jako ubírám na tajemství. A na tom jako čarovném prožitku, protože člověk tam je mezi, jako kdyby byl i rentgenovým snímkem, jo? Že vlastně to je nějaké pronikání k prapodstatě věcí. Navíc teda dělaný i s tím, že člověk má různé úchylky a každá ta úchylka najde v tomhle ten renesanční zámeček, který byl ale zdevastovaný ruskýma vojskama. Je to v útvaru Ralsko, v Kuří vodech, takže vlastně ten dům už byl vybydlený. Proto vlastně, když by se někdo divil, renesanční dům, ale zničili ho vojska už předtím. Jo? A jsou tam třeba věci, které nás teda vyvolávají sentiment, protože všechno, co jsme v životě viděli, v nás vyvolává nějaké vzpomínky. Takže stará kuchyň, je tam kuchyně, jo? A každá ta krabička ve nás vyvolává vzpomínky, kde jsme tady nějaký bombony utekli na chalupě a tak dále. No a tady je vidět v obrysu jeden z těch iniciátorů toho. Jsou tam taky, samozřejmě veliká inspirace je křesťanství a křesťanský katechismus a poslední chvíle člověka. Jo. A i taková obřadnost, kdy se součástí nějakého až oltáře stane i třeba plastová konvice a tak dále. A ten dům je pomalu prorůstán nejen různými čtyřnohými přáteli, ale i záměrně jako zelenou přírodou. A samozřejmě takový člověk tam nemůže vstoupit jen tak, jako, takže jsem si vzal takový kostým generála Samsona z jedné kafkovské hry. Ale potom jsem vyšel ven do těch Kuří vod a to bylo místo, kde byla ta sovětská vojska. A v podstatě teprve to místo je ten upsych. To je ten každodenní upsych. Jo? Tam vlastně je ta vybydlenost. Jo? Tam je vlastně ta nenormálnost toho vykloubeného místa, který vlastně bylo nějakou krásnou harmonickou vesničkou, kterou díky těmhle těm sovětským vojskům tam bylo to sídliště úplně jako teda nepodařený. A do toho byl kulturní dům, který dneska už úplně se jako zdevastoval. Jsou tam vytrhaný z něho mramorový obklady a teď jsou tam takový ty intuitivní cesty, protože tam jsou potraviny a to, které vevnitř nejsou označeny. Člověk musí jít takovým labyrintem, těžko něčeho zachytitelného a kde vlastně naleznete regály jako u nás v nějaké vzdálené vesnici v roce 78 asi. Jo, čili tam není na těch regálech nic, nebo třeba jeden výrobek, který je tam na metr. A ano, to je vidět za kozlama, potom tady vcházíte do těch potravin. Tam jsem se teda vlastně neodvožoval už fotografovat, protože mi to přišlo takový nemístný. Tady jenom vidíte už ty odtrhaný ty věci, které ale zase jakoby byly něčem příbuzný tomu upsychu. Jo? Je to pravdivý upsych. Jo? A jediná návštěvnice, tam byla dáma, která přišla s kabelkou,
A v té kabelce, s tou kabelkou vyšla před tenhle ten nový upsych, otevřela jí, vyndala lahváče, otevřela se ho a celý ho vypila na ex. To byla jediná návštěvnice toho místa. Podobně smutný osud je to plicní sanatorium v Kostelci nad Černými lesy. Úžasná teda stavba, která je z konce 20. let funkcionalistická léčebna, která pak v socialistické éře byla ještě jako dodekorovaná takovýma těma budovatelskýma, sochařskýma objektama. A tuhle tu budovu využil pro zvláštní provedení hry Amerikánka Viktor Tauš. A Viktor Tauš možná, že jako tím, že je vyléčený ze závislosti, tak prošel těma hlubokýma, temnýma stínama a tudíž se dokáže přizpůsobit každý nenormální nebo nějak některý nenormální chvíli, která možná přichází a možná tenhle jeho způsob, že on inscenuje tu Amerikánku na různých prostředích, tím ty prostředí vtahuje do hry, dává nám připomenout, že vlastně v tom prostředí se odehrálo něco podivného, jak to, že tohle prostředí tady může být, když lidi nemají kde bydlet a tady jsou najednou takovýhle hmoty, vlastně, které jsou ponechané jen tak ladem. Ale současně tvoří něco, co je jakoby opakem divadla, nebo kdy člověk přijde do divadla a teď to tam vidí, v ten okamžik. A je to téměř nepřenositelná zkušenost, nepřenositelná emoce. On inscenuje pokaždý na jiném místě hru Amerikánka a lidi sedí v kinech a dívá se v 30 kinech na inscenaci této hry, jako kdyby to bylo opravdu přetočený kino jinak. V kině se díváme na hotové věci. Tady se díváme na věc, která vzniká a člověk pozná něco, když je to živě, protože když je to živě, to má daleko větší emoci, protože třeba ty herci jsou daleko víc soustředění. Musí vlastně do toho se zžívat s tím prostředím, jo. Tudíž jakoby vytvářejí jedinečnou situaci. Tady vidíme, co tam vlastně krásně jako vlaje nám za vlajkoslávy Sovět. A tady jsou krásné obrazy, jako, který tam ruští vojáci malovali. Ústřední téma břízek, že jo. Pak asi dekorativně zamalovali prvorepublikové luxfery, aby to bylo hezčí. Jo, a v tomhle prostředí hraje Petr Ostrouchov se svým ansámblem k tomu živou hudbu, představení Amerikánka, která Tereza Ramba a Eliška Křenková vlastně hrajou tu hru. A jenom, já naštěstí tam nebyl přítomný, tak jenom jako vidět tuhle tu chvilku, že někdo dělá záznam toho divadla a že ten, i ten štáb je vlastně úžasný objekt, že člověk vidí něco jedinečného, co nikdy neuvidí, je silný a možná, že je to naše další cesta, jak se budeme dopřávat kulturu, kromě těchhle z těch takových virtuálních setkání. A tady je to vidět vlastně ta úžasná atmosféra na tom místě. No a tady je jiný teda z iniciátorů života, kdo asi všichni vědí, že jo, Ondřej Kobza, který se takovým vlastně takovým až dětským nebo rozverným způsobem vlastně přichází k různým situacím a vlastně dokáže s nima něco dělat a dokáže inspirovat v každé chvíli někoho jiného na nějakou jinou činnost. Tady je Birkstein, malá přestávka na napětí, prosím vás, nebude delší než 30, maximálně 40 vteřin. Víte kde? Birkstein, ale je to blízko od Saň Ratej nad Sázavou. Může další?
Tady jsou vidět ty rataje a ty vybíhají na takovým krásným ostrohu nad řekou Sázavou, kde on se takovým citlivým způsobem vlastně jako uchopil jenom historického objektu. A možná je to, protože historických objektů my máme hodně, a je to cesta třeba, jak s tou historií pracovat, pokud to není nějaká státní instituce, která musí být pěkná, kde to musí být natřeno, jinak si všichni stěžují, co tam ta oprava byla. Ale pro nás je nejvíc autentický ten stav, jaký tam někdo zanechal. Já jsem kdysi řekl takovou rouhačskou věc, architektura je nejhezčí před svým rozpadem, jo? Ale to samozřejmě teď už opravuju, musíme ty domy konzervovat, protože příští generace nám řekne, no tak vy jste si užili ten rozpad, ale my už nic, takže jako musíme těm domům jako dávat trošku ty injekce. Ale je krásný, když někdo nechá žít takhle dům, kde vlastně nemusí to být vystříhaný, kde vlastně místo hlídacích psů jsou tam kozy, jo. Na takovém místě nemůžu jet prostě BMW, tam musí mít starou Škodovku a Pioníra, jo, ale ty vnitřní prostory vlastně se jenom vyklidily, jenom stačí to vymet a ty prkna vlastně jsou tak krásný, ten nábytek, co tam byl, a je to uchvatná věc a je to podle mě cesta k tomu, jak třeba tyhle ty objekty, které kam se podíváme, máme nějaký jaký objekt, jak je třeba zachránit. A nevadí nám, že třeba tam ta klenba mírně praská. Jo, je tam autentický vypínač. Jsou tam úžasné dveře, které jsou víc než 5 moderních obrazů třeba. Jo, jsou tam původní materiály a jsou vlastně, tak se to trochu chroutí, ale je to nesmírně milý. Jinde to už neuvidíme v těch opravených věcech, jsou tam krásné kroby. V tom Bergfriedu, to je taková ta dominantní věž, která je to systém takového jednoduchého středověkého hradu, kde ty obránci potom zběhli do té věže a to bylo poslední místo, kde se můžou bránit. No a tenhle ten prostě dělá furt nějaký jako takový iniciační akce, aby lidi k něčemu rozběhli. Ta je známá věc toho nekonečního stolu na Karlově mostě, všechny jeho poeziomaty, klavíry v ulicích, jo. Nedávno mě psal, že procházím holinkama, botičem a jako to člověk by týden je musel jako jít na nějakou akci, která je prostě tímhle iniciátorem vlastně podpořená, jako vyhozená a takový, někdo by mohl nabídnout, to jsou jednoduchý nápady, to mě napadne taky tohle, ale nikdo už to nezrealizuje. To je, u něj je to fantastický, že to prostě zrealizuje a že člověk to může vidět, a i když je to třeba chybná cesta, tak ji vidí, jo, je to jasný. Jo, a pak třeba úžasný teda projekt i toho, že Adam Plachetka zpívá u něj na střeše árie k měsíci se svojí ženou. Prostě chvíle toho, že nás přesahuje nějaký chod planety, který má svůj rytmus a my se pokoříme vůči tomu chodu a oslavíme ho. To je prostě úžasný. Tady je taková moje úplně drobná, jak se teď módně říká, intervence. 40 minut, dobrý, takže jedeme, ano. Jo. Tohle je krásně zrekonstruovaný Kostnický náměstí v Praze na Žižkově, kde mám ateliér asi už 20 let. A kde jsem vlastně, který je výborně udělaný, protože tam je uprostřed nechaná veliká plocha, která vlastně je, jakoby iniciuje to, aby se tam něco stalo. Jak to bylo nový, tak jsem říkal, málo věcí se tam děje, takže jsem jenom navrhl, ať se tam naveze 100 barevných židlí a ty barevné židle udělají potom nějakou atmosféru a tím, jak se stále měnějí, jo, tak vlastně
tohle nějak jako ožije. A potom jsem viděl pohled z roku 1914, kde byly palmy. A ty palmy tomuhle náměstí už v roce 1914 dávaly atmosféru nějakého splendidního třeba středomorského města. A proto vlastně ta druhá věc byla, že by tam měly být ty palmy, které navíc jako vyplnil ten prostor, protože teď jsou tam nový záhony, nahoře jsou koruny stromů a tady v tomhle tom, této části se tak trošku jako nic neděje, takže jsem chtěl na tuhle, to byla omezená akce na 3 měsíce, a čekali jsme, že palmy ukradne někdo do druhého dne a židle do týdne. Palmy neukradne nikdo a židle se rozpadly sami po větrnosti. Tak jsme se těšili, že ty barevné židle budeme potkávat tu třeba před Akropolí, tamhle třeba u Churchilla, jo? A že se stanou takovou jako, takovým dopisem milostným, který potuje. Bohužel se nestalo. Lidi bohužel nějak málo kradou. Jo? No a teď ale vlastně to se tam dělají takovýhle setkání, jo? Pár blbejch židlí a vlastně se tam večer, tam si lidi našli tohle pódium a chodí tam tančit, jo? Úplně jako jak málo stačí jenom napíchnout nějaký místo a jak samo bez toho, že nějaký ty tvůrci uvažují, že se to tam něco stane, vlastně se to tam stane. Takže to bylo takový jako milý. Teď je jenom takový, já to už teď rychle přejedu, to je jakoby takový protiklad tomu, jak my žijeme trochu tu, nebo žili jsme takovou tu nenasytnou dobu. Tu dobu, kde vlastně jsme, jako bych chtěl každý ještě víc zabrat tím pádlem. Jako ještě víc a ještě toho víc vidět a mít jako víc těch věcí. Samozřejmě ty věci se rozbíjejí, takže s každým dalším domem jsou starosti a tak dál. A jenom takový příklad toho, jak někdy ty Chorvati tohle mají, jak chtějí vydojit tu každou kunu z každého metru. Jo? Takže začali malým, krásným, betonovým domečkem u moře. Jo? Harmonický dům, kde jim pak přijeli třeba v 60. letech Češi, tak je tam ubytovali. No ale pak samozřejmě k tomu přistavili prosklenou předsíň. Ale pak tomu přistavili dvoupodlažní vilu a bylo to málo. Takže 4podlažní vilu, jo. Obtočili ji celou večer, nazvali ji Dalibor, ještě k našemu překvapení, Dalibor, jo. A třeba udělali, tohle je osvětlení parkoviště, jo. Asi to je jako prostě módní přehlídka, jo. Navíc tam u toho parkoviště je vířivka, takže člověk leží ve víři a je asi 0,5 metru od gumy svýho auta, jo. A samozřejmě do malého prostoru, co se dá tam strčit krásně, jo, tak je to tam na sobě, jo. A je to samozřejmě, ten pán byl sympatický docela. A je tam ten kůl, že čím víc ovladačů, tím větší luxus. To byl 5hvězdičkový apartmán, jo. My jsme nevěděli pak samozřejmě, co čím, jestli tohle začne hrát televize, spustí se něco, jo. A je to přitom v místě, je to Nin, a je to úplně harmonický místo jednoduchosti. Jsou tam antické památky, je tam nejmenší katedrála světa. Jo? Tady byl první chorvatský biskup, Grgurninský byl v té katedrála, jo? To je jako u nás svatý Vít, jo? Takže, která je jednoduchá, která je vlastně v té jednoduché čistotě, je silná. Jo? To je ten Grgul od Mestroviče. A je to zvláštní takový protiklad, zrovna to teda se omlouvám chorvatskému pánovi, ale prostě mě za tyhle poslední 3 měsíce jsem potkal, tak tohle to nejvíc tak tam byl. No. Samozřejmě takových míst je spousta. No a končíme tím místem, který bylo na začátku, je to kamarád sochař u Jindřichova Hradce, který vystudoval sochařství v Mnichově, takže věděl, že byl zvyklý na to, že na západě nic není jako zadarmo, takže věděl, že pokud se nebude každý den živit tou sochou,
tak musí dělat něco, čím se uživí, takže začal výborně vařit. A vařil, protože miloval tu asijskou kuchyni, a když nepřišli hosti, tak tlouk do těch soch. Jo. Koupil vlastně veliký pozemek, a ne, že ho oplotil, zase nahoru dal vosnať. Běžte, to je pozemek, já chci sdílet. Jo. Není tady, jo, to, mám z toho radost, když vychodíte, dotýkáte se mých soch. Takže tam takhle nasázel sochy. Některé jsou takové realistické, protože zatím teče, řekla, nežárka, tak to je ten duch té nežárky. A vedle je už nežárka jako v plechu. No a tady je nežárka, nebo jako úplná abstrakce, čili má veliký i takový výtvarný rozsah v tom svém projevu. A současně dělá hravý sochy a hraje se s tím, s tou statikou, že ten několik tun je na jednom... Na jednom místě, takže tohle je lavice třeba pro 7 lidí a ty se takhle pomalu jako otáče, jo. Čili takovýhle hravý věci, nebo kamenná skluzavka, jo. Žulová, kdo to má kdy. Má i cvičební nástroje, nebo má i místo, kde člověk se tam může oddat, jo. A nebo má místo takového jako rybářského spočinutí nad řekou Nežárkou, takový přísný ocelový konstrukci. A sám vlastně ten špejchar, taky je to takový vlastně přestěhování do Vejminku, ten prodal i s těma sochama, protože je starovej kvarnet, si postavil kolonádu. A když za ním třeba přijou kamarádi, tak jeden si to tady prosklí a jeden, kdyby s ním chtěli bydlet. A sám sestavil dva kontejnery k sobě, takovým, to je ta kolonáda, takovým vlastně až... Dá se říct někdy psemko-podlahovským způsobem, protože to tak teda k sobě dává, tak zvolna, ale vlastně tajček najednou mu nemůže. Tadle je moc, to je dělaný prostě s láskou a s tím, že on hledá jednoduchou cestu a že vlastně takovýto harmonický místo s venkovní sprchou, jo, s tím krásem té okolní přírody vstupuje dovnitř a tohle, tenhle ten... Ten příbytek je za 800 tisíc, no. Je za 800 tisíc takovýhle krásný harmonický bydlení a hlavně cení to, že se dělí, jo, musíme se dělit. A občas udělá, to je skutečně přemkopodlavská stavba, to bylo místo, kde dřív tam pěstoval koně, tak to udělal ze zbylejch oken takovouhle jako stáj. No a pak tam udělal takovýhle, jako galerie to měla být. Původně jsem já dělal s ním ten projekt, ale já to měl jako betonovou galerii, která je takhle nahoře ten malý světlo dovnitř. Ale on přestupoval jednou v Mexico City a viděl tam skleněnou stěnu a řekl, to bude zesklacen. Tak oslovil 7, protože to má 8 takových ploch kolem, oslovil 7 statečných žen a my společně jsme pak udělali tyhle ty dveře. A třeba mě inspirovali k tomu, že jsem si udělal jednu sochu a to je kapr, jo, to je v jižních Čechách, ta kapr je to v jižních Čechách. A vůbec to, že čeká jako někdo jiný dokope k tomu, aby udělal něco hmotného, tak je to teda úžasná inspirace a v životě asi už nic takového neuděláme. No a jeho přítelkyně Milena Vnosová, tam má taky jako galerii menších plastik a takhle je tam prostě ta zahrada v té otevřené náruči. A myslím, že to jsou místa, které mimo životu dávají tu energii a vlastně jsem hrozně vděčný, že jsem takovýhle lidi potkal a mohl s nima chvilku sdílet toho otevřeného životního prostoru. Všechno! Takže teď, drazí diváci, puste si Šumné stopy, díl Bauhaus. Budete úplně překvapeni tím, že Bauhaus není taková architektura, jak je to u nás, jako jenom těch rezidenčních čtvrtí, které si mohli dovolit jenom někteří, ale že Bauhaus je skutečně architektura nového životního stylu, že je pro ty, pro židovskou komunitu, která odešla z té komplikované Evropy, kde po mnoha pogromech vlastně dostávají svoji zemi
a na té chtějí svobodně žít a že ten Bauhaus, ta jednoduchost se tak hodí k tomu jednoduchému způsobu života. Takže vy se podíváte, my se podíváme a jak se to všechno uzavře, tak pište případné dotazy a po těch asi 28 minutách se znova sejdem a já na ty dotazy odpovím a pokud nebudu vědět, řeknu nevím dál, jak to bylo v soutěži kufr. Takže běžte se dívat a my taky. A my nám taky. Děkuji.